když se podívá do zítřejších vyřazovacích jíst. Ještě zjistíme. Kristián Moravěc, startovní číslo 156 a hodně nezvyklý závodní stroj ve startovní listině, ale který můžeme vidět relativně často. Fiat Strada, ale pod kapotou agregát LS3, tedy V8, 450 koní, 600 Nm. Agregát z Corvety, Kristián Moravěc. Teď bojuje o bodíky, viděli jsme trošičku nervózní příjezd ke třetí clipping zóně, nakonec mám pocit, že ji vybojoval, ale možná Martine, ty jsi to viděl. Tam docházelo k obrovské ruční brzdě, dokonce se to tam dvakrát zavlnilo to auto, ale opravdu si myslím, že trefil tu clipping zónu, bohužel ta další už nebyla úplně ideálně trefená, na tom přehodu bylo vidět, že Kristián Moravěc se s tím vozem opravdu hodně pral, ale byla to teprve jeho první jízda, takže to v podstatě nic neznamená, i kdyby nezapsal nějaké dobré body, tak má ještě minimálně dva pokusy na to tu chybičku napravit. Jak už Lukáš řekl, velice zajímavý vůz Fiat Strada s motorem LS3, výkon okolo 450 koní a 600 Nm, tak to jsou hodnoty u Kristiána Moravěce. V8, objem 6,2 litru, standardní výkon tohoto agregátu je nějakých 430 koní, takže pravděpodobně drobné úpravy pod kapotou jsou, ale tady není tolik důležitý ten výkon v koních, ale ten točivý moment, který tenhle agregát nabízí obrovský, a to od minima do maxima otáček, a to je obrovská devíza tohoto motoru. Tak a Lukáši, Kristián Moravěc už má zapsané body a na to, jak to bylo v úvozovkách vybojované, tak pěkných 54 bodů, takže celkem dobrý základ do dalších dvou jízd. A uvidíme Kristiána Moravěce za chviličku pod obloukem Westlake, tady v Global Assistance, ale aréně v Sosnové. Tak Kristián Moravěc, iniciace driftu ruční brzdou, teď bohužel nedošáhne do té druhé clipping zóny, tak hlavně, aby se popasoval s tou další, tak teď to bylo o něco lepší než v tom minulém kole. Teď bohužel ztratil hodně rychlosti a budu muset hodně zatopit pod kotlem, aby se dostal v nějaké rozumné rychlosti na tu rovinku, a to se mu podařilo naprosto na výbornou. Teď krásně dlouho brzdil svůj vůz v tom boku, teď jenom neschodí v té poslední zatáčce ten kužel a to se ani tak neděje, takže Kristián Moravěc, krásná druhá jízda, tak já si myslím, že určitě můžeme čekat nějaké zlepšení. Tedy 67,7 bodů. V tuhle chvíli to je druhá příčka průběžného pořadí. Musíme ale také připomenout, že jsme teprve na začátku kvalifikace kategorie pro a doufejme, nebo pravděpodobně se bude pořadí na prvních příčkách ještě měnit. Kristián Moravěc a třetí kvalifikační jízda. Zatím to vypadá na stabilní výkon na hranici 70 bodů. Teď je možné zariskovat, protože nějaké vodíky jsou, nějaká jistota také. Druhá clipping zóna trefená na výbornou, tady byl vždycky problém a Kristián zvládnul teď protnout celou zónu před diváckou tribunou a pokračuje levou zatáčkou dál. Viděli jsme lehké přibrždění přes levou nohou, přes brzdu. Pomocí ruční brzdy se dostává do dvojice pravých zatáček, které nádherně propojil, a Kristián Moravěc teď ukazuje, že by ještě chtěl výsledky poskočit trošičku vpřed. A skok to bude určitě veliký, protože tohle určitě bylo víc než 67 bodů. Předpokládám, že se teď budeme pohybovat někde kolem 82, 83 bodů. Co ty, Martine, jaký je tvůj tip? Lukáši, já si troufám hádat, že Michal Schneider by se měl trošičku bát, protože těch 86 bodů je podle mě v tuhle chvíli pokořitelných, protože to byla opravdu krásná dravá jízda. Hlavně jsme si mohli všimnout, že ty clipping zóny opravdu nejen tak trefoval krajem, ale opravdu je projížděl v podstatě po celé dílce. No a trochu jsem se spletl, protože je to i tak krásných 80 bodů, takže Kristián Moravěc 80 bodů, v tuhle chvíli druhé místo za Michalem Schneiderem. A my řekneme našim kameramanům, aby zabrali, můžeme si zkusit podobnou anketu udělat. Takový zvláštní pick-up a tím není nikdo jiný než Kristián Moravěc. Takže Kristián Moravěc si myslím, že by zasloužil vyzkoušet tu mexickou vlnu. Pojďme se připravit. Kristián Moravěc!
Christian Moravěc má ve svém voze také zabudovaný americký motor LS. Je to Tak a na startu už se nám připravuje další dvojice, Christian Moravěc a Ladislav Bezouška. Christian Moravěc v kvalifikaci krásné páté místo, Láďa Bezouška pozice číslo 12, takže papírovým favoritem Christian Moravěc. Navíc Láďa Bezouška, jak už jsme říkali, nejede ve svém voze, jede opravdu v tom týmovém atmosférickém BMW, tak oba dva jezdci teď budou mít zase ten warm-up, který má každý, kdo vlastně ještě nejel žádný battle. Jenom připomínám, že je to opravdu jen v těch battlech top 16, v tom dalším pokračujícím už není toto nutné. Takže oba dva, jestli si teď vyzkouší, jak vlastně mokrá trať v Soslové vypadá. Uvidíme, jak Láďa Bezouška se s tím popasuje. V tuhle chvíli by mohl mít možná trošičku výhodu, protože ten atmosférický motor má lepší průběh výkonu a měl by se dát lépe ovládat. Ale Christian Moravěc, když tak koukám na tu jeho jízdu, tak opravdu tu mokrou sosnovou si docela užívá a bez nějakých větších problémů krásně prokružuje. Teď bylo vidět, jak zatopil pod kotlem, aby se vytáhl z té zatáčky a krásně propojuje i do té poslední, takže je vidět, že ta trať získává trochu gripu, zároveň už je vidět, že od zadních pneumatik se nám začíná i lehonce kouřit, říkám opravdu lehonce, takže té vody na trati je čím dál méně a já doufám a tak tady máme i na obrazovce v livestreamu i tady před tribunami technické údaje Fiat Strada, tak to je ten pick-up Christiana Moravce, motor LS3, 450 koní, 600 Nm, Ladislav Bezouška, tady bohužel ty údaje samozřejmě nesedí, protože to je údaje od jeho normálního auta, které bohužel včera doznalo nějakého poškození a teď musí nastoupit s tím náhradním vozem, takže výkonový deficit opravdu veliký, ale Ladislav Bezouška se s tím určitě nějak popasuje a nedá Christianu Moravicovi to je zadarmo, ale už je máme oba dva pod obloukem Westlake. Christian Moravec, velikánský úhel, krásně trefil tu první clipping zónu. Láďa Bezouška se snaží trošku menším úhlem vnitřkem dotáhnout Christiana Moravice a to se mu celkem tady ve vracáku daří, ale teď velikánský úhel. Já si myslím, že Láďa Bezouška má velký problém a bohužel je tam opravdu srovnání. Tak Láďa Bezouška navíc ještě teď přetočil, tak Ladislavovi Bezouškovi se ten vracák vůbec nepovedl a Christian Moravec upaluje dál po sosnovské trati bez nějakých větších problémů. Tak pokud dojede do cíle bez nějaké velké chyby nebo sražení nějakého kužele, tak určitě tento battle bude 10-0 pro Christiana Moravice a už je tomu tak, protože Christian Moravec právě protknul cílovou fotobuňku bez nějakých větších problémů, takže Láďa Bezouška v tuhle chvíli musí opravdu hodně zatáhnout, aby ještě nezvrátil tento battle, ale aby donutil aspoň k opakování Christiana Moravice. Christian Moravěc s Fiatem Strada a agregátem LS3, tedy motorem z Corvety, vidlicový osmiválec, objemu 6,2 litru, výkon 450 koní, proti němu Láďa Bezouška s o mnoho slabším závodním speciálem. Oba dva už jsou v iniciační zóně, Láďa Bezouška už jede bokem, Fiat Strada polského soupeře už také. Jak to bude vypadat za přehozem? Láďa hodně malý úhel, doufáme, že se nedostane do stejných problémů jako v předchozí jízdě. Měl tam problémy, ale nakonec to ještě vybojoval. I Christian Moravěc se tam dostal do úzkých, ale vybruslil z toho. Vidíme trošičku korekce na voze Ladislava Bezoušky. Zatažení za ruční brzdu. Ajajaj, Christian Moravěc, veliké problémy, srovnání. Takže by ještě svítla naděje Láďovi Bezouškovi. Co na to, fanoušci na tribunách? Budeme přát Láďovi, aby se opakoval battle. Tak je vidět, že sympatie publika jsou na straně českého jezdce. Budeme opakovat. 10-10 v součtu bodů. V této jízdě zvítězil Ladislav Bezouška, předchozí Christian Moravěc, ale kvůli rovnosti budeme tento battle, uvidíme tento battle ještě jednou.
Tak a vše už je připraveno. Kristián Moravec, Ladislav Bezouška v tuhle chvíli. Tak a to se stalo právě teď. Kristián Moravec a Láďa Bezouška už je v tom nástřelu. Kristián Moravec krásně trefil tu první clipping zónu, do té druhé se taky mu podařilo potopit, ale Ladislav Bezouška si vůbec nenechá nic líbit a krásně stínuje Kristiána Moravce. Teď se pěkně přiblížil. Uvidíme, teď by měl Kristián Moravec mít trošku výhodu a mělo by se mu podařit odcuknout Láďovi Bezouškovi, ale to se tak neděje, tak to je velice sympatický souboj od Ladislava Bezoušky, který opravdu se snaží za každých podmínek dorážet na Kristiána Moravce. Ta vzdálenost je v podstatě pořád konstantní. Teď trošičku velká korekce u Ladislava Bezoušky. No uvidíme, každopádně rozhodně vylornější battle, než jsme viděli předtím. Rozhodně to nebude tak velký rozdíl, co se bodů týče. Kristián Moravec 6-4 v jeho prospěch. Takže Láďa Bezouška má určitě ještě šanci zabojovat a v tom druhém battlu změnit tento bodový podíl. Oba dva znají Sosnovou velice dobře, protože jak Láďa Bezouška samozřejmě, tak i Kristián Moravec už tady v minulosti společně s námi závodili. Oba dva už vyráží ze startu. Láďa Bezouška jede trošku netradičně v BMW E46, tedy trojkové řadě novější evoluce, než ho standardně vídáme. Kristián Moravec jede s Fiatem osazeným vidlicovým osmiválcem z americké produkce General Motors. Tak jak to bude vypadat teď v tom levém vracáku? Bude to lepší než v předchozí jízdě. Už je přehozeno. Láďa Bezouška relativně plynule. Vidíme tam malinkaté korekce na předních kolech, ale to není žádný problém. Krásně se přes vnitřní rádius dostal na rovinku, prosmíkl se tam a Moravec je v problémech a Láďa Bezouška má teď nabito na postup, do top 8. Před ním je poslední zatáčka, nesmí se přetočit. Musí to doklepat až do cíle. Je tam! Tak teď je dost pravděpodobné, že Láďa Bezouška takhle zdramatizoval tenhle battle a pravděpodobně se tady dostane do top 8 a už to máme potvrzeno. 6-14 vítězí Ladislav Bezouška a postupuje do top 8, kde se utká s Tomášem Motyčákem.